Útočte dál, útočte dál. Střelecké jednotky zpět, pěchota zpět, střelecké jednotky by je mohly krýt, ty ne, ty se stáhni, pač budeš potřebovat spíš tady. What the fuck is this? Vy se stáhněte semhle, tady mi furt útočí na ně, to je ale hnus velebnosti, ty zaútoč na tohle. A blum, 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 blum. Tady máme vás, jenže vás tady šikanujou, chudáci. Někdo ještě někde? Tenhle vůz, tyhle střelci, vy taky se postupně vracejte. A ten obr nám dává šilně zabrat, především taky, protože tam jsou úplně marné jednotky. Kde máme jízdní střelce? Zde. Střelci už nemají munici tyhle sti, takže si přepněte. Jo, oni, vy jste to, jo, pavouka, aha. Výborná záležitost, Zoši. Výborná záležitost. Kde máme šéfa? Tady máme šéfa. A je, fuck off. Ještě ne. Počkej, to jsou naše posily. Vy, to jsou naše posily. What? Počkej, proč s váma nemůžu? Jo, protože to jsou naše posily. Fan, idiot. Dělej, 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 kde jsi, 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 kde jsi. Ah, fuck off. Pojď. Tohle je výborný. Tady stojí a koukají, vole. Jo, ale tohle nejsou naše posily. Jesus. Tady na ně najeďte. Vy už musíte jít na blízko, hoši. Vák, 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 děkuju, děkuju, děkuju. Čarodějnice. Naper mu to tam. By teoreticky tady mohli nějak uspět. Ty běž dál, pač ty tady nepomůžeš vůbec ničemu. Máte ještě vůbec nějakou munici? Máte nějakou munici? Ten obr furt žije, to je neskutečný, co ten obr všechno vydrží. Ty vole, to je... Hlavně ty jejich střelecké jednotky, které se neustále vracej. Musíme tam poslat jízdu. A tamhle mají hrdinu nějakýho. Pojď, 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 na tohle se vykašli tady. Ten náš spojenecký hrdina... To tam zkusí zařídit. Tyhle ty šmejdi mě tady trochu začínají štvát. Ježibaba tam půjde. Hele, to máme tady ještě troly říční. Ty vole, my máme říční troly, no kecej. Tak, co to jsou? To jsou ti, jak se jmenují, plížilové. Okay. Skolte ho. A tady mi to úplně sedí naprosto zbytečně. Okay. Sem. Kde máme ty jezdce? Už máme jenom jedny jezdce. OK, před. A tenhle vůz ještě žije. Ty jo, to je neskutečný. To je ale hrozná obluda. O to se starají ti naši spojenci. Vy máte ještě náboje? Máte náboje? Tak to zkuste kosit taky. A ty tady děláš co? Nevím. Tak běž. Ty zkus sejmout tohle jejich bosáka. A vy pokuste...
Vy je furt tady nějak udržíte zaměstnaný. Ty jdeš kam? To by jsem poslal sem. Hele, bych podpořit tyhle. Dobrá. A jo, OK. A konec, výborně. GG. Vítězství. Pirhovo vítězství. To byl asi slavný generál ten. Vyhrál každou bitvu. Dobrá. Kolik jsme toho měli? 1754, měli 2000. A relativně vyrovnaná bitva to byla. Ti orkové dostali dost na kokos teda. Ten vůz zase prostě jeden z největších početů zabitých, ale 80. Nevím, co tam vůbec dělal. Ty se taky docela vycejchnovali. Ty, jo, ty střelci, ty kráso, 112. To je top. Plus tady 112. Dneska. 10% doplníme. Tak, tím pádem máme novou vlastnost. Porazili jsme Skarsnika. Jo, vidíš, to byl Skarsnik. Okay. It is time, my lord. Máme sekeru. Your reputation has grown to such an extent that other mobs flock from miles around to fight under your command. Make the call to war against a rival's capital and claim your first trophy. To se vlastně i v prvním Warhammeru Vax volával na město, že jo? To nebylo čistě, že jste si prostě vyvolali armádu a pak čau. OK. Máme gromovou sekeru. To je pořádný sekáček. 5000 peněz. 15 zkušeností ještě. Máme novou přísadu. Dvě nový přísady. Tři nový přísady. Ty krásu. Z toho goblina bylo hodně přísad. Level 10. Proslulá jednotka odblokována. Boj. Chci já tyhle ty spojit, nebo vy? Přemýšlím, jestli je spojím, nebo jestli je nechám. Pač jsou těžce posekaný. A nejsou vylevlovaný ještě. Je spojíme. A uvolní se nám místo, máme proslou jednotku. Jezdce, výborně, dej to sem. Bude muset stejně hodně léčit. Tady máme groma břicháče, gromová sekera vybaveno, máme zástavy, hezké, počkej, oni vylevlovali vlastně. Tak, ty mi kamaráde, vlna goblinů, zpátky na nohy, doba uzdravení, zranění minus 2. Vlna goblinů, to vypadá velmi hezky, nadějně. Co tady pak dál? Jo, to je od sedmičky, vejš, úrovně. S tebou já půjdu dál kouzla asi, holka. Ty jsi specialista, je jo, to ty nepůjdeš do akce. Zdraví ani tak nepotřebuješ, já jí do boje stejně moc neposílám, ale začíná mi docházet magie. Takže dáme tohle, to nám ji doplní v boji. A ještě něco? Ježíš, on má dva bodíky, no nekecej. On už má vlastně vůz. On si chtěl říkat, že on má nějaký vůz, ale on už ho má. A mlsný bručoun, růst, to je taký to ekonomický. Na 12. úrovni až. Já jako už začíná v některých situacích, zvlášť když ho tam hodně vytěžu, ztrácet, nebo dostává na kokos chvilkama. Ale myslím, že to bude ještě dobrý. Teď já jedu hodně ty troly. A ještě to oživlé modly. Ty vole, jdeme do tohohle. Tak, dobrý. A jo. Tady je opravdu příšerná ten pořádek. Bychom tady mohli zajet plus 3 aspoň dát. To je plus 1, to je dobrý. A tady to bude taky tragédie, tady to je 5. OK. Za dvě kola, pak tam postavíme tu budovu, to bude trvat taky dlouho. Nevím, hele. Troly můžeme vylevl... No, to je 6, to je 5,5.
5-7. Tady nic. Tady je, to je stejná provincie vlastně. Chceme to odemykat, ještě asi ne. Ty já nevím, mě ty pavouci přišli vždycky takový strašně slabý. A zbytečný je kupovat. Přece jenom zase se dostáváme k tomu velkému hlavnímu pavoukovi, toho chceme, že jo. Tohle si asi upřímně ani... Záleží, jak jsou na tom, co se týče třeba rychlosti ty lučišníci. Rychlost 78 oproti těmhle, rychlost 92. Hele, sice je to slabší určitě, ale já si radši nechám tyhle ty rychlý, protože ty jsou dobrý na hrašení. S nima, já s nima stejně nic moc neudělám. Kolik je tady vůbec přebytek? Jedna. Tady bude chtít ten růst asi udělat. Nebo na to prdíme a zbouráme ho. A na toho se vyprdneme taky a půjdeme dál. Morový plán vykonán. No dál musíme tady zautočit na tohle, to je jasný. Šunka s Rýsabem, nazdar Šunko. Zdravím. Vítej, moc děkuju za Rýsab, 5 měsíců. Vítej. Výborně. Tak, se nám uzdravil, aby mohl zase umřít. Zabij vytvěšel, který náleží některému z níže uvedených přátel této frakce, pokřivený měsíc. No, k nikomu nemáme úplně přístup. To je pokřivený měsíc. Tady jsou, myslím, že ti hnusáce, ne? Angrud nebo Karaknorn. Někde v těchto horách jsou. Okej. Okay. Já bych ho tady nejradši nechal nějakou chvilku, ale... Jako úplně se nemůže... No, já ho musím nechat, aby doplnil jednotky. Se na druhou stranu. A tady už máme jenom nějaké... Co tady jsou? Tady je kovadlina, jasný. Tady úplně není moc co... Tady by se hodilo tohle, aby mi to jen tak nezničili. A tohle, aby mi tady šla poslušnost nahoru. Máme tady tohle, ono se pak dá zbourat. Ty jsi tam objevil tady. Hele, pojď na průzkum. Kde jsou? Tady je most. Pojď na průzkum, uvidíme, co oni mají. Hradby. Jo, proč ne? On to je z dosahu. Vlastně, okej. Okay. Můžeš to zrušit, tu akci? Co máme za ty suroviny, mimochodem? Máme nový... Co to bylo? Poletuchy. Harpí hlavy a orlí pařáty. Co to udělá? To je střelivo. A to nemůžu. Já nemůžu ze stejné kategorie, já to musím kombinovat s jinou kategorií. Výborně. Takže, účinky přísady. Jo, tohle to potává. Jo, ono to má každá... takhle. Já si myslel, že to bude to. Vajvrní guláš. Že to bude... Dávat náhodný... Že jakoby objevím recept, něco jak... To byl výborný, jeden z nejlepších kraftících, nebo nejlepší. Výborný kraftící systém v Guild Wars 2, kdy vy jste měli materiály a podle toho, jak jste je jako dali dohromady, nebo mohli jste je dát nějak dohromady, prostě a vyplivlo vám to nějakou věc, nějakou zbraň. Záleží, co jste tam dali dohromady za materiály, jaký prkno, jaký klacek, jaký kus kovu, jaký kámen, jo, a tak dále, nějakou záplatu kouzelnou, runy tam vyšily, tak vám to vyplivlo nějaký předmět. Samozřejmě v tom byl nějaký systém, že jo, který po čase člověk, no, nebylo zase tak těžký, odhalil a věděl co a jak, co se stane, když změní. Ale to bylo výborný, že vyloženě to nebylo jenom jako potřebuju 5 tohle a 5 tam toho, tlačítko zmáčknu a je to hotový, ale bylo tam, že prostě jste odhalovali ty recepty. Teď bylo, když smíchám tohle, tohle a tohle, to se dá smíchat. Bum, odhalili jste nový recept. Bylo super. Tady si myslím, že to bude podobně, že prostě smíchám dvě věci,
zamíchá se to, uvaří se to, vyplivne na mě něco. Ale každá ta věc už má nějaký efekt daný, takže jenom záleží, jak je namíchám dohromady. Což střely, to je mi k ničemu. A tohle to dává munice orlízak protipěchotní pro střelecké jednotky goblinů. Protipěchotní munice, to není zase tak blbý, protipěchotní munice. Ale co dělá ta munice, to se nedozvím. A tohle to je munice dutá kost proti velkým jednotkám pro střelecké... Okay. Dostřel plus 10% pro pěší jednotky, to je dobrý. Ale proti velkým. To zase jdeme proti Bretoncům, ty tam velkých jednotek moc mít nebudou. Tam se bude hodit protipěchotní sranda. A tohle to je, že mi to bude dávat reputaci na vák a bude mi to dávat růst. A když tam dáme tohle, tak to je pasivní schopnost regenerace pro pěchotu goblinů a nižší goblinů. Okay. Co si dáme to ekonomický radši, když už uvaříme. Tak, tam zbývalo ještě kolo, ale proč ne? Dobrá. Skřípal nám vylevloval. Zatím sedí v tom sídle a nemá co na práci, chudák. Ale se nedá nic dělat. Teď budeme moci vytáhnout zase do boje. Budeme vyléčený a připravený jít. Teoreticky já bych mohl vybrat cíl. Tidal wave of destruction crests, ready to sweep over your ill-fated victims. Choose your mark, and a trophy shall await you in their capital to claim once it is razed or occupied. To je změnili od té doby, co jsem to hrál. Taková zelená záplava, bla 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 bla. Zvol si svůj cíl a vyprav se do jeho hlavního města získat trofej, která tě tam po jeho vyplnění nebo tam nějaké dobré. Tak vybereme to tady hlavní město, ne? Asi. Mork nebo Gork? Nebo počkej, počkáme, ještě uvidíme. Podíváme se, jaká armáda tu je. Jaká je tam posádka? Nic moc. Vidláci, kopíníci. Auč. Tohle je au. Ale tohle... Tady mají lepší posádku. Neúspěch, samozřejmě, jak jinak. Když trávíme na tohle... Nevím, jak to tady funguje, ta... Tahle sta... Mechanika. Kolik máme peněz? 7200. Tak. Jsme utratili skoro všechny peníze. Vylepšíme sídlo, postavíme tam obranu, ať nám to nikdo nevezme, když tak. Pač mám takový pocit, že nás tady nemají v okolí asi příliš rádi. A neúspěch agent. Ne, oni tam jsou ty knížata. Jo, válku mi vyhlásí, ne? Jop. Počkej, jsou Tetorgovan. Okej. Teď otázka, jestli se proti mně... Nová technologie, výborně. Hele, obchodní. Ježíš, blbý obchodníci byla spatřena v Brione. Jestli se proti mě to vydaj. No, teoreticky oni se můžou vydat. Tady je východ a tady je východ. S tím, ale že oni můžou jít tou stezkou, ne? Máme jako tu stezku. Ty sem. Tobě rovnou vyhlásíme válku. A dáme si dneska ještě bitvu?
No, dáme si dneska ještě bitvu. Rychlosti. Uděláme tohle. Máme morka, síla střelců, schopnost. Tak. Jak to funguje? Jako 20. Počet tahů do rozptýlení vág srovnej cílové hlavní město se zemí nebo ho poskočení vág okupuj, tak získáš svou trofej. Mork says what? Mork říká, že bys... Jo, už nemůžeš. Kurně jsem to měl udělat předtím do prčic. 500 peněz. Nic nedělej, kamaráde. Technologie. Léčivé houby jsou dobrý, to budeme rychleji zase zpátky v poji. Dáme léčivý houby. Bude sedlácký pogrom, no. Rozhodně tam něco bude. Musilon jim vyhlásil válku. Ne, to byl... Komu vyhlásil? Kuron. Every army under your command is now accompanied by additional mobs who will follow your hordes into battle, but only for the duration of the war. Takže to kompletně změnili. OK. Takže v podstatě každá z vašich armád má k sobě ještě nějaký dodatečný jednotky, které jsou dostupné pouze jenom po... Nech ti hry započnou. Šťastné obyvatelstvo. To jsem potřeboval. Počet jednotek vá... Takže tohle má z vágu. Nechci nic měnit. Dáme loupež. Nemáme peníze ani na novej ten. A my tady navíc máme spoustu... No. Byť mě zajímavé, jestli to narůstá, protože dřív vák vám vyplivl fungl novou armádu 20 členů. Kurňa, vezmeme to automaticky. Bude dobrou ztráty zbytečný velký, pojďme na to. Sice je hodinek na kostele, ale... Můžeme dát ještě závěrečnou bitvu. Jedna je dobrý, to je v pohodě. Zahajíme rozmisťování. No a budu moc ten vák... No, oni přijde jako posily. Doufám, že to nebude ve stylu, že... To neovládám podobně, jak to bylo teďka v té bitvě naposledy, kdy jsme se teleportovali. To by bylo nemilé, to by se mi nelíbilo. Tak, vy zautočíte přednostně na tu bránu. My máme spoustu gbáků tady. Co s tím, jak to uděláme? My bychom... Když to necháme tady, všechny síly nepřítele se budou soustředovat tady. Takže bude těžký se tam probojovat. Pravděpodobně vezmeme... gobáky a pošleme je semlec, ať zautočí na ty hradby. Naše střelce pošleme, tady roztáhneme tak nějak. A vás dáme do zádu, pač s váma zatím nic neuděláme. Vy budete útočit pak, až se otevře ta brána, to platí i pro ten vůz.
a vy byste mohli jít spolu s tím beranidlem, ale to bude strašně pomalý. No a uvidíme, co tam, jak tam přijdou ty posily. Tak, beranidlo před sem vy sem, ale pomalu, protože beranidlo je pomalý. A co tady dali za jednotky? Zbrojnoši se štíty, kopijníci se štíty. OK. Abychom je nestihli přesunout na úplně na druhou stranu bojiště, co? To by trvalo docela dlouho. Gobáci, půjdete do boje asi normálně. Vy tady začnete střílet gobáci na hradby. Protože proč ne? Tady by měly někdy přicházet další posily. Ty posily by se teoreticky mohly zúčastnit. Útoku na tuhle část. Se stahujou. Možná to zvládneme ještě dřív, než to... Já myslím, že jo, že to beranidlo je zbytečný, protože to tam ani nedojede. Minule vlastně jsme to zvládli bez toho. Jep, to je pravda. A vy jste strašně daleko, hoši. Vy musíte jít blíž. Jízda tady počká, vy zatím se dostanete sem. Nepřátelské brány byly zničeny. A vpřed, hoši, vpřed. Kouzlo na ně. Ježišmarja, my máme novou sekeru. Vy nám máme už ten párek, nebo co to bylo. I to bylo možná kouzlo, vlastně to ten recept, že jo, asi. Vpřed. Ježí baba tam bude taky. Ať nám pomůže hezky. Vy, ježišmarja, vidíte taky dopředu. Ježiš, já to nemůžu. On tam nemůže. Aha, protože já mám označený katapult. Já myslím, že mám označenou tu druhou jednotku tady. Aha, tady. Ok, tak nic zrada. Tak, výborně. Ježibaba je zde. No, velení to na vás nebude mít vliv vůbec. Poškodíme je rovnou. Vy sem. Vy tady ty chudáky s těma obou ručníma mečema zmasakrujte. Tak, s těhle hradem se stáhli. Tohle je docela pitomý, že trošku se může zdá jako nepřehledné, neb naše zástava tady, náš praporec, je barvy modré a má značku takového hezkého špičatého kopí. Problém je v tom, že zástava nepřátel je modrá a jako symbol tam mají takové hezké špičaté kopí. Mají jiný tvár, jo, ale vlastně na první pohled je to stejný. Bude možná zbytečný tam vůbec lézt, ale což, stejně si sem do brány. Vedle, ale to nevadí, má to dobrý rozsah.
Užijte si to, Bretonci. Já nevím, ale musím říct, že mi přijde ten Grom docela jako silnej, jakože sakra silnej. Hroznej bordel. Joj, Ježíbaba to schytává. Pozor, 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 Ježíbaba. Hele, vy. Zkuste zabít tady ty ko... Jasně, pojďme tam nacpat víc jednotek, proč ne? To je dobrý. Vy asi nestřílejte, to je zbytečný. Ty to schytali docela solidně. Jej, vítězství. Cool. Ten bus jsem vůbec nepoužil, jízdu jsem vůbec nepoužil. Oni tam neměli moc jednotek, ale ty rytíři, ty královští rytíři a rytíři, co to je, rytíři králu, ne tohle z toho. To je nechutná záležitost. Střelci se hezky vyznamenali, 74-40, to je teďka poté. Po sečtení 71, 72, 166, 26. Nevím, proč střelecká jízda má nějaký zabitý, když nic nedělali, ale vidíš. Dobrá. Easy peasy, pojďme to obsadit. Já bych to mohl vyplnit, ale tohle si ještě obsadíme. Možná pak tyhle ty hrabata budeme vyplňovat. Já chci všechno, aby bylo moje. Ale. No. Tak, Ježíbaba to schytala, chudák. Dejte mi lekci. Velikost aury velení. Otravný prďola. Oslizlé hnáty. Že bychom jí dali body zdraví. A nebo tady velení body zdraví. A odemkneme tyhle věci. A případně. Hele, počkej, my můžeme zvednout to doplňování to. Ne, to bude jako naše filčařka. Jo. Tady si počkáme, doplníme stavy. Orkslaya. Tak, v Brione se nám to lepší plus jedna, tady je stále minus tři, což je tragický. Ty budeš mít, je zase zajímavý ta mechanika, že platí vlastně na všechny armády najednou. Dobrou, jedle dobrou. Gorks will a pojď poškodit hradby, pojďte zkusit, ale úspěch, když to se ti povedlo, jsi šikovnej malej šmejt a dej specialistu, ať si ti to zvedne ta šance, odklukneme kolo. Vyčkáme, Ivres vyhlásil válku flotile hrůzy a Aranesa sjednala mír s piráty. OK. Bych docela rád, aby ta armáda jich vyjela proti nám. Ale to se nestane, když tady budeme zakempený. No, dobrý, to bych mohl tady dělat do nekonečna. To by mělo zvednout. Ono se to nemění už. Už není rozdíl v poslušnosti na základě toho, jestli je ten lord jenom v provincii, anebo jestli je rovnou v sídle. Zajímavý. No nic, to bychom tady mohli dělat zase do nekonečna. To bychom mohli dát zase další kolo. Další kolo bude zase příště.
To uložíme. Tak. Další kolo bude zase příště.